Většina lidí plánuje dovolenou u moře. My dva plánujeme expedici z Kolína Opočna rovnou pod Everest. Sleduj tohle. První důvod, proč do toho jdeme, je absolutní svoboda. Žádnej šéf, žádný budíky. Chceme poznávat kultury zblízka, zažít svět bez filtrů. Chceme totální digitální detox, vypnout telefony a žít chvíli offline. Otestovat vlastní limity, zjistit, kdy to jeden z nás poprvé vzdá. Zažít nefalšovaný punk na místech, kde nám nikdo nebude rozumět. Ochutnat jídlo, ze kterého sám určitě protočí panenky. Zjistit, jestli se po 2 měsících ve stanu nezabijeme navzájem. Vidět ty nejvyšší hory světa na vlastní oči a nejenom na displeji. Zhodit těch pár kilo, které jsme přes zimu nabrali u počítačů. A hlavně napsat příběh, na který ve stáří budeme vzpomínat. Aktuálně ještě nemáme ani krosny a žádnou výbavu, ale ty přípravy budou obří logistický oříšek. Sleduj náš profil, protože tohle bude buď nejlepší jízda našeho života, A nebo naprostý propadák. Klikni na sledovat a pojď do toho s námi.